Strana 47, cvičení 3, přečteme si zadání, vyřešte slovní úlohy. Přečteme. Stonožky mohou mít pouze lichý počet párů nohou, stonožka Francina byla obdařena 47 páry nohou a měla doma celkem 486 kusů ponožek. Tak, Ačko, mohou mít stonožky s nohou? Jak to mám vědět? Kde to zjistím? Nepřehlédl jsem v zadání slovní úlohy nějakou informaci, takže znova čtu. Stonožky mohou mít pouze lichý počet párů nohou. Stonožka Francila byla obdařena 47 páry. To je liché číslo. Jo, počkat. Jo, lichý počet párů nohou. Začíná mi to docházet. Takže s nohou, kolik je to párů? Pár jsou dvě, rozdělíme po dvou, to je 50. Tak a 50 není liché číslo? Ne. S nohou při tomhle zadání 100 nožky mít nemohou. Nemohou, jasný. Tak, fajn. No, vidíte to. Stačí si pořádně přečíst zadání. Jdeme na B. Kolik párů ponožek má doma stonožka Františka? Kolik párů? Takže pozor. Měla doma celkem 486 kusů. Aha, takže my to zase musíme, uh, musíme nadělit na páry. Takže já budu pokračovat tady. 400. 86 děleno dvěma, jo, pár jsou dvě. Tak, 4 děleno dvěma je dvě, 2x4, 2x2 je 4 a 0. Se píšu další, 8 děleno dvěma jsou 4, 4x2, 8 a 0, 6, 6 děleno dvěma, 3, 3x2 je 6 a 0. Tak, radši pro jistotu zkoušku, 243 krát 2 ale já si myslím, že už to vidíte, ale jistota je jistota, takže 2 x 3, 6, 2 x 4, 8, 2 x 2, 4, 486 je jasný. Takže Francina má doma 243 párů ponožek. Podíváme se. Jo, máme to dobře. A jdeme na C. Kolik Kompletních sad ponožek má Francina a kolik ponožek má náhradních? Co to je? Kompletních sad. Aha, kompletní sada pro ní obsahuje 47-47 párů. Takže my ty páry 245 rozdělíme po těch sadách kompletních párů. děleno sedmi, 47 pardon. Tak jdeme na to. Dvě nemůžu 24 je také míň, takže 243. tak 243, tak to máme jako... 240 děleno 50. Tak to vypadá, že by to mohlo být no, 4x. Tak jedeme 4x7 rovná se 28. 28 a kolik je? 3 to nejde, musím si 3 tři desítky. 33 tři a 5. Trojku přičtu. 4x4 čtyři je 16. 16 a 3 je 19 a do 24 chybí 5. U 55, zbytek 47, to je větší, to nesmí být, takže špatně. Takže tady musím dát pětku a tohle musím smazat. Tak, znova, 5 x 7 rovná se 35, 35 a 8 43, čtyřku si pamatuju, 5x 4, 20 a 4, 24 do 24, 0. Jo, tohle už je lepší zbytek, 8. Zbytek, tak, ale teďka teda v každém případě si to zkontroluju, protože tady byl takový problémek, takže zkouška. 47 krát

a jedna čtyři a tady je dvojka. 243, 240, výborně. Takže pět, zbytek osm. Takže já teďka musím ale zpátky do otázky. Kolik kompletních sad? Takže kompletních sad má pět. a kolik ponožek má náhradních? Tak pozor, tady jsme počítali páry. Osm párů, Osm. Párů, to je potom 16 x 2, 16 ponožek. Ponožek. Takže 500 má kompletních a ještě má 16 ponožek na výměnu. Je to tak. Pět kompletník má náhradních. Výborně. Tak tady bylo dost uvažování i u toho počítání, tak doufám, že nějakou podobnou úlohu už zvládnete úplně sami.